A teď bylo všechno v pořádku, budeme sledovat Jana Kubistu, jestli se mu podaří a věřme, že ano, postoupit přímo do finále, to znamená dostat se mezi dvě prvá postupová místa, ale soupeře má skutečně obrovsky těžké. Jedním z nich je Kevin Lopez. Now we can see the runners after first 200 meters. In the heat 2, the qualifying times for the moment at 149.8 level, which is doable for the other races, but we can see the Czech runner is not continuing and remaining now fighting for the two qualifying positions. Five runners leading the Ukrainian Oleh Kayafa, 52.78, slightly faster than the first heat. No a viděli jsme to, co jsme vidět nechtěli, Jan Kubista závod vzdal, možná má nějaké problémy, viděli jste té zatáče na 150 metrech, takže závod pokračuje bez českého reprezentanta, na čele je Kayafa z Ukrajiny, vedle něj Lopez ze Španělska. Now already Lopez taking the lead 200 meters before the finish line, together with the Irishman Anthony Yeo. Lopez, Diego in the two qualifying places for the moment. A už tady máme celou rovinku na čele Lopez, za ním je Žitír Lidio, ale dostává se tam německý závodník Schönball. In the last meters, very fast finish by the Belgian, Jan van den Broek, for the qualification place. And